OK, já tě vítám u dnešního dalšího videa. Dneska jsem v kasinu Apollo Games, kde si zahrajeme hru Gates of Olympus, jednu z dalších novinek od Pragmatiku, kterou si na Apollo můžeš vyzkoušet. Tento automat nemá výherní linie, každopádně potřebujeme minimálně 8 stejných symbolů, aby se utvořila výherní kombinace. Nejlepšími symboly jsou korunky, přesýpací hodiny, prsten, kalich, tyto červené, fialové, žluté, zelené a modré symboly. Dále se tu nachází bonus, který nám spouští 15 volných zatočení, pokud padnou 4, tyto scatter symboly. A na závěr tu máme tyto speciální symboly násobků, které nám mohou náhodně padnout během točení s hodnotou od 2 do 500x a znásobit tak naši výhru. Já si myslím, že pro úvod to stačilo. Jako vždycky mám tady připravený litr, točit budeme za 20 korun. Dál bych to nějak nezdržoval a myslím, že můžeme jít rovnou na to. Uvidíme, jsem zvědavý, jak to dneska bude padat. Máme tady po delší době zase nějakou hru od Pragmatiku. Zatím tady ty bonusy pěkně lítají. Tak modré symboly, škoda. Ještě jeden chyběl tady. Zeus a měli bychom bonus. Každopádně budu se opakovat, ale jak už jsem říkal třeba u minulého videa od Pragmatiku, tak tyto automaty jsou známé tím, že potřebujete bonus. V normálních spinech úplně nemáte šance vyhrát nějaký velký win. Takže já budu věřit, že nám tady ten bonus dneska přiletí. Byla by to pecka. Hezky. 3x. Tady můžete vidět ten násobek, který nám může padnout. Myslím, že se dělí na zelené, pak jsou tam modré, fialové a červené, jestli se nepletu. Zelené jsou nejmenší, pak se to stupňuje až do červených, kde ty násobky můžou být až do 500x, což už je fakt masakr. Představte si, že máte tady nějakou výherní kombinaci, která vám hodí třeba 20 korun. Pak se vám to znásobí 500x a hnedka máte 10 000. Tak máme tady pěkné propojení, 42 korun, dá se. Tak zelený, hezky, teďka tady ty přesýpací hodiny mohly padnout. Škoda. No, pojď. 5x, bohužel, opět bez propojení, nedá se nic dělat, pokračujeme dál. Hezky, možná teďka mohly padnout i ty korunky klidně, tak bohužel nepadly. Máme vratku. 20 korun. Tak zelený. Paráda. Teďka bych mohl plnout žlutý nebo fialový. Pecka. No teďka kdyby se třeba tady přihlásil, zvednul ruku a hodil nám tam 20x. Byla by to paráda. No. Ty bonus tady lítají dost. Už by to nějaký chtěl ulovit, no. Tak, další násobek, tentokrát 6x, pomalu to stupňuje. V začátku bylo, myslím, že 2x, 5x, teďka 6. Bohužel ani jeden násobek se nám s ničím nepropojil. Tak, pěkné hodiny. Tak teďka zvedni tu ruku, hoď nám tam nějaký pěkný násobek. Pojď. Červený. Tohle je fakt pěkný propojení, bohužel bez násobku, takže 119 korun, každopádně lepší než nic. Hezky.
Tak, pěkné. Kalichy. Bohužel. Hezky. 23 korun. Pokud bych vám měl doporučit něco, co se týče pragmatik automatu, tak hezky. Tak pojď ještě něco. Fialový, hezky další. Pojď. Tak krása, tohle je přes 830 korun výhra. Paráda. OK, já to nechám načíst. Hezky. Tak skipnu to teda. 830 korun, paráda. Abych to teda dořekl, tak spíše doporučuji hrát za menší částky a snažit se vyčkat na ten bonus, který vám pak může hodit nějakou pěknou výhru. Samozřejmě můžete doufat, že vám padne i takhle za nějakou větší částku, každopádně bych to úplně nedoporučoval, protože bonusy od pragmatiku je dost těžký chytit. Pojď. 4x. Bohužel opět bez jakéhokoliv propojení. Tak lítají nám tady free spiny, což je pecka. Dneska je Valentín, takže na Apollo mají několik akcí s free spiny. Pokud se chcete podívat, hodím vám do popisku odkaz. Můžete se sem klidně mrknout. Hezky. No. Chtělo by to ten bonus už, no. Hezky. Zelený nebo žlutý? No. Pořád tady padají jenom dva, dědové. Tak pojď ještě něco. Hezky. Zvedni tu pracku, dělej. 29 korun. No. Neříkám, že je to úplně mrtvý. Sem tam nám něco padne, ale mohlo by to být o dost lepší. Pojď. Ještě dva sketry. Teďka modrý. Pojď, hrnám tam ten sketr. Dělej. No, škoda. Chyběly dva sketry, nebo klidně mohl padnout nějaký pěkný násobek. Škoda. Kalichy? Chybí jeden nebo dva? Jako je to fakt halus, no, jak je těžký ten bonus chytit. Ale nedívám se na jednu stranu. Umí naložit fakt raketu, když se mu chce. Takže... je to tak prostě vybalancovaný, no. Nedá se nic dělat. Maximální výhra na tomhle automatu je až 5000x. Což je... masakr. Myslím, že na Gates of Olympus ještě na Apollo nikdo 5000x nechytnul. Každopádně na jiných hrách myslím, že už se nějaký šťastlivce našli. A ten Maxwin chytili.
Tak, my se pomalu blížíme na nulu, což se mi vůbec nelíbí. Já doufám, že nám ještě přiletí ten bonus. Ale na závěr byla by to pecka. Pojď modrý nebo kalichy. Hezky zvedni tu ruku. Ne, škoda. Tak mám poslední 300, posledních 15 pokusů. Pojď. Hezky. No. Jak můžete vidět, i když nám to padá docela často, bych řekl, tak stejně prohráváme. Ta výhra nám nepokryje ani točku, ne, to je škoda tohleto. Hezky. Pojď. Ne, zase nic. Mám posledních 10 spinů. Takže já se modlím, ať tady něco ulovíme. Tak. Sjíždí nás to teda neskutečně. Fialový, pojď kalichy. Ne, zase nic, tyjo, to je... To je smůla. Poslední 4 spiny. Tak pojď, fialový, zelený, cokoliv. Hezky. Pojď, zvedni tu ruku. Dělej. Žlutý. Teďka kalichy. To propojení trvá 15 sekund, stejně vyhráte 70 korun. Pojď. Ne. Nechce se mu, no. Já je poslední 2 spiny. Poslední točka. Tak bohužel, dneska se na nás štěstí neusmálo, Zeus nám tady pořádnou výhru nedopřál, bohužel nedá se nic dělat, třeba příště. Každopádně, pokud se ti tohle video líbilo, já budu moc rád, pokud tady zanecháš like, dáš odběr na můj kanál, budu se na tebe těšit do dalšího videa, zatím se měj a čau.